policejní historik Radek Galaš. Vítejte ve studiu, dobrý den. Dobrý den. Tak jsem si procházela Muzeum policie České republiky a říkala jsem si, vlastně jsem si kladla otázku, jako si klade většina třeba čtenářů nebo diváků detektivek, jestli existuje dokonalý zločin. No já si myslím, že dokonalý zločin neexistuje. Existuje pouze štěstí pachatelů a samozřejmě existuje štěstí kriminalistů, ale dokonalý zločin asi ne. Takže existuje třeba dlouho neobjasněný zločin, ale časem se to vlastně, vyjde to najevo. Přesně tak, tak vždycky to vyjde najevo, samozřejmě nemusí. Ale je to o úrovni poznání a možnosti vlastně zajištění stopy, jejich vyhodnocení a samozřejmě také o selském rozumu a šikovnosti kriminalisty. Proč se začali dělat na případu Otýlie Vranské, když je to tak stará záležitost? No tak víte z majora Zemana, že se to předává celá desetiletí a snad to někdo konečně rozlouskne. Ale faktem je, že to je velmi zajímavý případ a my máme hlavně možnost studovat celý spis, což je poměrně unikátní. A je to zajímavé podívat se na to i z toho hlediska historického, samozřejmě kriminalistického. No a když to potom pročítáte s odstupem doby a zjišťujete tam ty chyby, nedostatky, rozpory, no tak už vám to potom nedá. To je prostě taková ta jakási lovecká vášeň ulovit prostě konečně toho vraha, který to spáchal. Případ se odehrál ve 20. letech minulého století. V roce 33. Ve 30. letech minulého století. Takže to zadosti učinění vlastně přijde o hodně, hodně později. Vy budete toho vraha letos, jsem pochopila, nějakým způsobem oznamovat. To znamená, vy už ho pravděpodobně i víte. Akorát mi to nemůžete říct. Tak my máme samozřejmě podezřelé. My máme podezřelé a musím říct, že ten ucelený řetěz nepřímých důkazů směřuje jenom k ním, včetně motivu a všeho. Ale my máme ještě další prostředky, kterými se nám snad podaří tento ucelený řetěz ještě doplnit, a to jsou vlastně vzorky DNA. Tuzemské televize a televize vůbec už pěkných pár let denně vysílají hned několik detektivních a kriminálních seriálů. Proč je o detektivky pořád takový zájem? Tak já pevně doufám, že to je proto, že ti lidé chtějí vidět, jak to dobro zvítězí nad tím zlem, že jo? Ale ve skutečnosti já vždycky říkám muzeu, že lidé jsou krvelačné bestie, protože my nejvíc naplníme naše přednášky tím, když přednášíme o vrazích. Takže když jsme, no jistě, my jsme měli přednášku o Vinohradském řezníkovi a ten sál praskal ve švech, stejně takovou Otýlie Vranská. No a když máte potom přednášku o Pražském povstání, jak tam sedí 10 lidí, že jo? Kriminalistika bude asi velké dobrodružství i pro vás osobně, ale v čem nejvíc? Je to objevování. Z toho historického hlediska jednak pro mě je dobrodružství, když najdu starý spis a vidím podpisy těch detektivů, o kterých člověk něco ví, vidíte, jak postupovali, jak mysleli. To je nesmírně zajímavé a přínosné vlastně objevování. Nakonec stejně zjistíte, že všechno už tu bylo a všechno se opakuje a že ty postupy jsou pořád stejné. Pořád je stejných 7 kriminalistických otázek, jestli jsou 100 let staré nebo úplně čerstvé. Ale je krásné objevovat neustále to, že vlastně ti naši předkové byli nesmírně chytří a praktičtí. To znamená, i když neměli ještě k dispozici ty nejnovější metody, tak si dokázali vždycky velmi dobře poradit. Přesně tak a o to víc si člověk musí obdivovat, protože oni neměli DNA, oni neměli to, co máme dneska my. A ta objasněnost tehdejších vražd byla poměrně vysoká. Vy jste řekl 7 kriminalistických otázek, které to jsou? To je jednoduché. Kdy, kde, kdo, co, jak, čím, proč. A ještě škoda. Řadu let se zabýváte dějinami bezpečnostních sborů. A to vlastně jak dobou monarchie, tak i dobou první republiky, i tou dobou pozdější. Jak se měnila prestiž policejních sborů v průběhu času? Měnila se poměrně dramaticky v některých obdobích, klesala, stoupala. Například za Rakousko-Uherska byla období, kdy četnictvo bylo doslova nenáviděno, protože se stalo nástrojem jakéhosi politického boje. Ale to se podařilo vymanit z těchto osidel a v podstatě ta prestiž začala stoupat a četníci, zejména četníci, protože to byl ten nejrozšířenější sbor, byli vnímáni jako skuteční ochránci. Oni byli velmi nekompromisní, to zcela bez diskuze. Na druhé straně to byli také jenom lidé, ale jejich prestiž a společenské postavení mělo skutečně nebývalou úroveň, kterou my dneska můžeme závidět. Já jsem tedy, jestli jsem dobře pochopila, tak vlastně četník nebylo zaměstnání, ale byl to určitý neoddiskutovatelný sociální statut. Ale jak to vzniklo? Jakým způsobem si získali takovou autoritu? No, tak ono to především bylo tím, že skutečně byli nekompromisní a byli spravedliví. Používali selský rozum, byli všude. Oni velmi dlouho sloužili vždycky na tom daném oddělení, mnohdy celý život. On měl vynikající místní a osobní znalost, to znamená, že každého znal a každý znal jeho. Komunikoval se starosty,
naprosto běžně navštěvoval v jakoukoliv denní dobu, což byla jeho povinnost, a v podstatě všechny znal. Samozřejmě ti lidé i vnímali to, že on tam je pro ně, on je ochránce, ale oni se ti četníci chovali tak, že padni komu padni. To znamená, že byť by starosta se dopustil nějakého trestného činu, zločinu nebo přestupku, tak oni byli schopni postupovat úplně stejně, jako by se ho dopustil například cestář nebo jakýkoliv jiný občan. Což samozřejmě tu prestiž ještě zvyšovalo. Pochopila jsem, že 20. léta minulého století byla doba, která byla pro četnictvo velmi těžká. Poválečná krize, pohraničí, různé nepokoje. Můžete popsat alespoň částečně vlastně, s čím vším se museli četníci v té době vypořádat? Oni se v první řadě po roce 1918 museli vypořádat s národnostní otázkou, protože řada četníků nemluvila česky, ale dostali možnost. Oni dostali možnost zhruba 3 let naučit se česky, složit zkoušky, sloužit dál, ale především s čím se potýkali, tak byla obrovská demoralizace. Ten morální marast, který přišel po první světové válce, lidský život neměl cenu. V podstatě mohli jste to vidět i v jednom z případů četníků z Luhačovic, případu Bestie, kdy skutečně bylo konzumováno lidské maso v Třebíči. Že jo? Takže i s takovými případy se potýkali, ta brutalita neustále narůstala. No a samozřejmě to četnictvo, které bylo oslabeno a mělo malé početní stavy v té době, nemělo zákon. To trvalo 2 roky, než byl zákon o četnictvu. Tak to mělo velmi těžké. Samozřejmě další problém byl v tom, že například na četnické stanici sloužil i sám jeden četník. Což znamená, že byl vlastně ve službě od nevidím do nevidím a pořád. Takže to bylo obtížné. Do toho samozřejmě byla drahota, nedostatek všeho. No a to samozřejmě na sebe nabaluje černý obchod. Váš dědeček byl četník. Vy jste policejní historik. Máte zmapováno to, co váš dědeček dělal? Máte archiválie? Máte všechno k části rodové historie? Tak dědeček naštěstí byl velmi schánčlivý a všechno nutně potřeboval a všechno schovával. Takže já můžu říct, že mám to štěstí, že od jeho maturitního saka až po jeho poslední stejnokroj mám úplně všechno. Včetně vlastně všech dokumentů, fotografií a papírů, a zase počíná jeho počátky v roce 35 až po okamžik, kdy fotil Američany, kteří osvobodili Dobřany, kde v té době bydlel. Takže skutečně po něm toho máme hodně naštěstí. Prvorepubliková policie je asi nejznámější díky jednomu skutečně velkému představiteli Radovi Vacátkovi. On byl Vaňásek, že jo, původně. Ano. Takže existující postava, šéf 4. oddělení pražské kriminálky. Je hodně nadnesený ten slavný sekvencův seriál? Já si myslím, že vůbec není nadnesený a já mám takový pocit, i když on Jaroslav Marvan se s ním vlastně nikdy nemohl setkat, protože Vaňásek zemřel v 38. roce. Ale jeho příbuzní, jeho synovec, říkal, že to zahrál pan Marvan naprosto přesně. Krom toho, že skutečný Rada Vaňásek byl, a to řeknu lidově, dost protivný dědek. Ale měl dost dobré výsledky. Dá se říci, kdy byli kriminalisté na českém území považováni třeba za tu lepší sortu v Evropě? Tak já myslím, že to je pořád, ale oni v podstatě za první republiky jsme byli jedni ze zakladatelů vlastně vznikajícího Interpolu, první mezinárodní konference ohledně obchodu s bílým masem a kokainem ve 20. letech. V tom má mimo jiný Vaňásek taky prsty. Ale ono i v 50. letech naše kriminalistika byla v podstatě minimálně na evropské úrovni. Když jste zmínil tu dobu Československé socialistické republiky, tak z pohledu vlastně té policejní mordparty se ten svět musel jevit poněkud jinak, než pro nás třeba z pohledu běžných občanů, protože my jsme si toho v novinách moc nepřečetli. Jak to vypadalo se zločinností v té době? Ta zločinnost se asi nelišila příliš od dnešní. Samozřejmě typy zločinnosti se liší. Tenkrát neexistovala kriminalita bílých límečků jako dneska a bankovní podvody. Nicméně, když se budeme bavit o té brutální kriminalitě, vraždy, přepadení, znásilnění, no tak lidé budou znásilňovat, vraždit, krást pořád, jak tomu v dějinách bylo. Takže v tom se to nelišilo. Ale lišily se spíš přístupy, které byly možné a nebyly možné. Máte případ vraha Mrázka, sériového vraha Mrázka, kdy v podstatě by bylo možné udělat vlastně profilování pachatele. V té době to byla převratná metoda. No ale protože sovětská kriminalistika to považovala za pavědu, no tak se profilování víceméně dělalo na černo. Že jo. Je možné, že díky tomu profilu, který by byl, i když on vznikl určitý profil, tak by možná byl Mrázek dopaden daleko dřív.
Když se budeme bavit o tom podsvětí, jakým způsobem se podsvětí vyrovnalo s rokem 1989 a s přechodem na nové poměry? Já mívám občas pocit, že lépe než policie. Můžete být konkrétní? No, samozřejmě policie dál jela ve svých zákonech a ve všem, kdežto podsvětí se velmi rychle a vždycky. To je neuvěřitelně přizpůsobivý organismus. Přizpůsobilo novým poměrům a přešlo nové typy kriminality. Samozřejmě, že kapsář bude pořád kapsářem, ale mnozí, podívejte se na vexláky, skončili jako majitelé velkých firem, zúčastnili se privatizací a kuponové privatizace a všeho možného a z lidí, kteří v podstatě žili v podsvětí a to nebyl žádný odboj. Třetí. A vexlovali, šmelili, no tak se z nich najednou stali v podstatě velmi vážení občané, kteří mají hromadu peněz a v podstatě mají podniky, že jo? Umím si představit, že to pro někoho, kdo slouží u policie při nejlepším vědomí a svědomí jako stará škola, musí být dost frustrující moment. To samozřejmě je velmi frustrující moment, ale zároveň to může být dost motivující moment. Já když chodím okolo aut, na kterých je napsáno pomáhat a chránit, tak si říkám, s jakými ideály nebo s jakými představami dnes lidé nastupují k policii České republiky? Ono je to složité, asi do hlavy nikdo nikomu nevidí, ale na rozdíl od těch původních, když budu se bavit o policistech po 90. letech nebo v 90., tak my jsme nastupovali s tím, že skutečně chceme, a to jsme to heslo ještě neznali, pomáhat a chránit, že prostě chceme bojovat proti tomu zločinu a jednou se stát slavnými kriminalisty a policisty. Nevím, s jakým ideálem mnozí dneska nastupují, ale faktem je, že policie skýtá nějaké sociální jistoty a postavení, i když jsem přesvědčen o tom, že by mělo být daleko, daleko lepší. Ale špičkové kriminalisty máme. To rozhodně. Protože já si myslím, že ta policie je rozvrstvena na tolik různých vrstev, že člověk do toho nevidí, ale to, co my vídáme samozřejmě v seriálech poměrně hodně stylizované, už je to nejvyšší patro. Rozhodně, my máme fantastické kriminalisty, kteří dokáží pracovat na případech, které jsou 20 let staré, i 30 let staré a dokáží z nich vykřesat, dokáží parádně zpracovat současné kauzy samozřejmě. Problém je v tom, že takovýmhle špičkovým kriminalistou se člověk stane skutečně za 10-15 let. A ideál toho, že dnes nastoupím, byť s vysokou školou k policii, udělám si školu a za týden ze mě bude slavný kriminalista nebo velký kriminalista, to je vyloženě utopie. My jsme měli první daktyloskopické oddělení, jsem zjistila už v roce 1901, což bylo asi poměrně převratně brzy, když se to srovná s okolní Evropou, je to tak? No je, byl to pan major Povondra, bylo to vlastně v rámci CK Monarchie a bylo to tady na Vinohradech, protože část Vinohrad v té době ještě patřila venkovu, čili četnictvu. A pan Povondra v roce 1907 dobudoval první daktyloskopickou sbírku a začal díky daktyloskopickým otiskům skutečně objasňovat některé případy. Když bychom přeskočili od roku 1901 k těm současným metodám, máme všechno, čím se může chlubit kriminalistika v zahraničí? Používáme všechny metody, ty nejnovější? Já myslím, že určitě, akorát nikdy nebudeme tak dobří jako kriminálka Miami. Hrubě žertujete, vy se díváte na všechny ty seriály, zajímá vás to? A tak člověk občas musí koukat na nějaké komedie, aby si zlepšil náladu, že jo? A v tomto případě musím říct, že skutečně kriminálka Miami a podobné seriály, to je fakt utopie. Problém je v tom, že někteří lidé skutečně nerozliší to, že to je nadsázka. Domnívají se, že to je fakt. A proto přijdou a na policejní oddělení mnohdy a říkají, hejte se, ale to musíte objasnit, já vám dám DNA jeho a za hodinu musíte přeci vědět, kdo je pachatel. No takhle to prostě nefunguje. Člověk bývá asi konfrontován s různými názory. Co nejdivočejšího jste vy kdy ve své praxi nebo v praxi svých kolegů zaznamenal? Jej, toho asi byla strašná spousta. Ono té divočiny dneska už je asi trošku méně. Samozřejmě nejdivočejší byla ta 90. léta. Ti staří policisté říkají vždycky, že to byl takový trošku divoký západ. Tam se zažívaly divoké věci, kdy pachatelé velmi často ani neváhali střílet po policistech. I ti policisté, já jsem vždycky sloužil na základním útvaru, dokud jsem se nedostal na policejní prezidium. I ti policisté na základních útvarech se dostávali do situací, které dneska vlastně nezažívají. Až Českých Budějovic se ptá, jestli v historii kriminalistiky byl nějaký případ, kdy k vyřešení zločinu přispělo médium. Já se přiznám. Já nevím, jestli se ptá na spiritistiku, pán, anebo jestli médium typu noviny, nebo žurnalisté, kolegové.
Ti jsou využíváni běžně samozřejmě, ale asi se bude ptát na ty spirituální záležitosti mezi nebem a zemí. Já se přiznám, že o takovémto případu skutečně z historie nevím, že by přispěli tak, že by byl pachatel dopaden. Je pravda, že ta média se neustále hlásí, a když se vrátím zpátky k případu Otýlie Vranské, tak i tam se nabízelo jedno médium, to byla velmi slavná jasnovidka té doby, Delfína Popé se jmenovala, a ta nabízela Radu Vaňáskovi, že přesně ví, kdo zavraždil Otýlii Vranskou. Samozřejmě nikdy mu to nezdělila, protože Rada Vaňásek, jak jsme vyrozuměli z dopisu, který mu potom poslala, i vyhodil z kanceláře. A to i přesto, že argumentovala tím, že odhalila dieselovského upíra Kirstena, že jo? No, neodhalila. Takže ta média, to je spíš věc, která je diskutabilní, ale určitě to nemůže být prostředek pro objasňování zločinů. Nabízejí se různá média třeba i dnes policii? Nabízí se pomalu ve všech případech, samozřejmě těch mediálně nejznámějších, což samo o sobě už potom svědčí o tom, s jakým úmyslem se takové médium nabízí. Mm-hmm. Pojďme se vrátit k případu rozčtvrcené Otýlie Vranské. Pro ty, kteří to vlastně nezachytili, neznají, neviděli u vás v policejním muzeu, můžete to popsat, co se stalo? Je to v podstatě velmi známý případ, vlastně nejznámější případ tehdejší kriminalistiky, kdy mladá dívka přes 20 let krátce byla nalezená rozčtvrcená ve dvou kufrech v Bratislavě a v Košicích. Velmi rychle se zjistilo, že k spáchání trestného činu muselo dojít tady v Praze, odkud oba dva vlaky vyrážely, a rozjelo se obrovské pátrání a šetření. Bohužel pachatel nebyl nikdy objasněn. A je i přesto, že ti policisté například zmapovali poslední asi 2 hodiny života Otýlie Vranské opravdu minuty od minuty. To je spis, který vlastně má muzeum k dispozici. Tam vidíte naprosto přesně jejich postupy. Do toho ovšem vstoupil takzvaný fantom ulice, což byl člověk, jehož totožnost nebyla nikdy zjištěna, který napsal 5 dopisů, z toho 1 policejnímu ředitelství, zbytek psal novinám, kde sděloval, já jsem vrahem Otýlie Vranské, a přesně popisoval, co se stalo. Všem ono tak přesné nebylo a některé věci, které mohla vědět jenom policie a vrah, tak on tam samozřejmě neuvádí. Pak přestal a už nikdy nenapsal. Stejně tak záhadný blondýn, to byl další směr, kterým policie musela jít a hledat. Člověk, který údajně uložil kufry do těch vlaků, každý vlak vyjížděl z jiného nádraží, ani ten nebyl nikdy ztotožněn. Těch zavádějících to bylo spousty a my máme v muzeu uchováno přes 700 anonymních dopisů, ve kterých někdo oznamoval, že je někdo pachatel. Samozřejmě nikdo pachatel nebyl, některé jsou dokonce z blázinců, že jo, a podobně. Poslední dopis má datum roku 1962. A tenkrát to byl chovanec z Kosmonos, který oznamoval přesně, kdo je vrahem Otýlie Vranské. No, ani přesto pachatel nebyl nikdy odhalen. Ale vy po 84 letech, pokud vím, byste letos v létě měli odhalit totožnost pachatele Otýlie Vranské. Můžete si pomoci tedy nějakými moderními metodami? No, řekněte mi, kdo je vrah. Můžem, já vám neřeknu, kdo je vrah, to bych všechno provařil. Ale už provařil. To víte to. No víme, my se domníváme, samozřejmě ta pravděpodobnost tam vždycky bude mít určitou míru, která hraničí takzvaně s jistotou. Ale faktem je, že pomohlo jednak a především studium spisu, kde se začaly objevovat rozpory ve výpovědích 2 našich hlavních podezřelých, ale to jsou zásadní rozpory. Díky tomu, že jsme mohli tu jednu osobnost z těch podezřelých rozpracovat, dohledat další písemné materiály, tak dneska víme, že ten člověk účelově lhal. Měl motiv, měl vztah. Ale co nám pomohlo velice, anebo co je tou zajímavou cestou a stopou, tak je moderní metoda vlastně DNA, protože mrtvá, když byla objevena v kufru, tak v ruce měla vlasy. My jsme ty vlasy našli ve spise, jsou tam zapečetěny i se zrazítkem soudního lékaře a samozřejmě jsme měli její vlasy. Takže jsme provedli jednu věc, a to, že jsme nechali ty vlasy odzkoumat, zda obsahuje stopy DNA. A ústavu, který zkoumal, a podotýkám, nebyl to kriminalistický ústav, ale soukromé pracoviště, tak v podstatě vyšel nějaký výsledek. Porovnal se výsledek s jejími skutečnými vlasy, které byly zajištěny, tam také vyšel nějaký výsledek, no a dál už nebudu prozrazovat a popojdeme kousíček dál a já pevně věřím, že skutečně během léta budeme schopni říct s největší mírou pravděpodobnosti, kdo byl pachatelem vraždy Otýlie Vranské. Kde je to tělo Otýlie Vranské? No to bohužel nikdo neví. My jsme velmi dlouho hledali záznamy z tehdejších novin a vůbec z dobových tisků jsme zjistili, že by měla být pohřbena na Olšanském hřbitově. Tam ovšem
tato období zrovna nemají záznam. Takže jsme hledali dál a opravdu to dalo strašně práce, až jsme v matrice našli záznam soudních pitev, kde se tedy hovoří o tom, že skutečně byla pohřbena na Olšanských hřbitovech, že byla účastna pouze její matka a pouze její sestra a farář, nikdo jiný. Ten pohřeb byl tajný kvůli sdělovacím prostředkům, aby se tam nestrhla obrovská mediální skrumáž. No a měla být hypoteticky pohřbena do společného pohřebiště. To tam v té době bylo pouze jedno a dodnes je. My jsme ta společná pohřebiště, to bylo 14 šachtových hrobů a vzácnou příležitostí byla rekonstrukce, tak jsme všech 14 šachtových hrobů otevřeli. No tolik lebek, kolik mi prošlo rukou za tu krátkou dobu, no to asi možná neprošlo ani kriminalistickému ústavu. No ale ani jedna z nich nebyla Otýlie Vranské, takže my v podstatě do dneška nevíme, kde Otýlie Vranská odpočívá. Přesto jsem zvědavá na léto a na to vaše odhalení. Pojďme k dotazům našich posluchačů, jejich hodně. Existuje speciální tým, který vyhledává a řeší pouze v uvozovkách hrobečky, nebo jak dojde k tomu, že se ke starému zločinu vracíte? Tak většinou k tomu dojde tak, že přijde nějaké oznámení nebo jakékoliv jiné indice v souvislosti s jinými případy, což bývá nejčastější. A zase k tomu pomáhají samozřejmě moderní a nové metody. Jsou to různé náznaky, které ti policisté po mnoha letech mohou, anebo svědectví mohou získat. Takže to je jedna z těch nejčastějších cest, vlastně, jak se otvírají staré případy. Až bude Otýlie Vranská vyřešena, co bude dál? No tak pojedeme dál, uděláme velkou výstavu, bude to hezké. Ne, to určitě se vrhneme na další případy. Člověk asi u policie je dost cyničtí, jak vás tak poslouchám. No víte, člověk u policie musí být trošku otrlý, to zcela bez diskuse. A to není nic dehonestujícího, ti policisté, je to stejně jako pohřebáci, tak by to prostě nemohli dělat. Protože vemte si, že policisté dnes a i tenkrát se stýkali pouze se dvěma sortami osob. Jedny osoby, kterým někdo ublížil, a jedna sorta osob, která někomu ublížila, čili se v podstatě stýkají se zlem. No a vůči tomu se musí logicky obrnit, jinak potom končí s kulkou v hlavě. Což samozřejmě je ten nejstrašnější případ. Takže ano, malinko ano, člověk malinko sceničtí, ale má to svoje meze samozřejmě. No a pojedeme dál a máme další zajímavé případy, které se dají publikovat. Vy například vražda strážmistra Velíška. Zdenka Stehlíková se ptá, jak dlouho se tyto pomníky evidují a otevírají znovu k prošetření. To se asi nedá říct, co se týče lhůty. Všechny ty případy končí v archivu bezpečnostních složek, takže se opravdu ukládají. Vemte si, že tady máte samozřejmě také nějaké promlčecí doby, po kterých už se potom ty příklady odkládají. Takže se nedá říct, po jaké době se znova otevřou, ale ty případy se skutečně uchovávají. No a my, když máme v muzeu štěstí, tak je občas najdeme u nás v muzeu, no a nebo pak se dohledávají v archivech. Jak staré případy tam můžu najít? No tak například v Národním archivu nebo v archivu hlavního města Prahy můžete najít případy z Rakouska-Uherska, skutečné nádherné případy, například nádherná vražda policejního detektiva pětiletého, kde je první balistika prováděná. No, takže můžete najít skutečně přes 100 let staré případy. Vy, když jako historik procházíte právě různé ty případy, má to nějaký účel? Hledáte něco konkrétního? Nebo je to, z jakého důvodu vlastně těmi archivy procházíte? Tak je to poučení. V každém případě je to poučení a víte, my mnohdy máme takový pocit, že jsme chytřejší než naši předkové. Nejsme ani náhodou, nejsme. Já si myslím naopak, že jsme hloupější. Ne, možná hloupější, ale méně praktičtí, než byli oni. Na těch případech vidíte, že ty postupy jsou pořád stejné. Že museli přemýšlet, museli to vyšlapat. Konec konců i dneska dobrý kriminalista potřebuje hlavu, nohy, notýsek a tušku a štěstí. Stejně tak, jako oni tenkrát. V tom je to zajímavé a hlavně my zkoumáme z toho historického hlediska i osobnosti, které se podílely na vyšetřování, metody, které vlastně se vyvíjely. Ta historie je úžasně barevná, rozhodně není černobílá, je krásně košatá. Je tady otázka na novou výstavu u vás, Četníci z Luhačovic, co na ní bude k vidění? Tak já musím říct, že jsem měl tu čest se podílet na tom projektu jako odborný poradce a v podstatě tam návštěvník uvidí kostýmy těch nejhlavnějších hrdinů, kteří tam byli, uvidí vlastně i tu četnickou stanici, uvidí tam dokonce i Bismarcka, že jo, barana, kterého měl velitel Sova.
Pravda, je to vycpaný varán, protože to byl, jak my říkáme, double, který skončil nakonec té kadibudce. Že? Takže uvidí tam kostýmy, rekvizity. Ke každému dílu jsme se snažili ukázat těm návštěvníkům rekvizity, které byly použity v natáčení toho konkrétního dílu. A v podstatě tam uvidí i ten filmařů, kteří zrovna v tomto seriálu si skutečně dali nesmírně záležet na tom, aby se co nejvíc přiblížili realitě. Vrátíme se ještě k tomu, jak policejní historik prochází vlastně různé historické záznamy. Něco zábavného z těch kauz, které jinak moc k zasmání asi nebudou v té vaší branži? Tak některé záznamy jsou úsměvné. Nedávno jsem narazil na případ četníka z roku 1923, který se plně vyzbrojen a vystrojen ve službě se ožral v restauraci, no v hospodě, a zjednal si kapelu, vytvořil si svůj vlastní průvod, vystrojen a vyzbrojen, prošel celou vesnicí právě za hudby této kapely a pak mu jako vynikající nápad přišlo rozbít sousedovi okna, vlez do toho domku a tam přespat. No, ten konec už tak zábavný nebyl, protože četníka to stálo místo a 3 měsíce žaláře, což se vůbec dnešním vězením nedá srovnat. Stejně tak poměrně pozoruhodný a místy i zábavný je případ Františka Divokého. To byl četník, který dělal skutečně čest svému jménu. Ten měl za první republiky 2x použití zbraně bodákem, kdy v podstatě v sebeobraně a při zákroku pobodal a v jednom případě zapíchl pachatele. No ale František Divoký byl nesmírně divoký, protože jako důstojník chodil za manželkou svého podřízeného. V záznamech má potom, což bylo samozřejmě trestné, v záznamech má samozřejmě o tom zápis, že podřízeného šikanoval a nechal se jim ještě hostit. Nakonec to skončilo 14 dny domácího vězení, ale tento člověk v roce 39 před nacisty prchá do Polska a takzvaný polský kontingent asi 150 lidí provádí on až do Tel Avivu, zatímco Ludvík Svoboda šel do Sovětského svazu, tak on je provádí do Francie. V podstatě z těchto lidí se potom rekrutovali jedny z největších stíhacích S druhé světové války v rámci RAF. On měl potom ještě pikantní dohru, po roce 48 musel emigrovat a stal se agentem CIC. No a státní bezpečnost přišla na vynikající nápad, že zjistí, jestli je ještě aktivní. No to možná by následovalo. A tudíž za ním vyslali volavku do Londýna. František Divoký je přivítal v holobitě, oni tam popisují, jak měl rozvěšené věci na skobách, no prostě holobit bezdomovce, a seznali, že už není dobrým agentem. Vrátili se teda nadšeně zpátky, že už proti Československé socialistické republice nepracuje. No a asi 14 dní na to František Divoký umírá. Problém je v tom, že další záznam o jeho úmrtí je o 10 let starší. Takže prokoukl prostě agenta amatéra, vzalo kam si do holobitu, no a v klidu potom agenci IC umírá o 10 let později. Neuvěřitelné příběhy odhaluje dnešní host Radiožurnálu. Bavili jsme se o kriminalistice, Radek Galaš byl naším hostem. Děkuju za to, že jste nás nechal nahlédnout nejenom do muzea, ale i do vaší práce. Ať se vám daří. Já děkuji a nashledanou. Lucie Výborná se loučí krátce před 10. hodinou. Ať se daří i vám.